Viděli jste někdy měsíc, aby se otáčel na obloze? Ne, vždycky vidíme jenom jednu stranu měsíce. Takže s jistotou nemůžeme říct, že to je koule. Vidíme jenom kruh. Vidíme, že to je kulatý, ale může to být i klidně placatý. Jak si můžeš být jistý, že je to koule? Je tohle koule nebo je to kruh? Co vlastně vidíš? Tak pojďme se na to podívat. Vidíš, že je to placatý, ale možná si myslel, že to je koule.